Je to v pohodě, jdeš dobře. Neboj. Hlavně se drž. Nehejbej to s tím. Mám to říkám po dobrým. Nechoď si za mnou nikdo. Nikdo za tebou nejde. Nechoď si za mnou. Nebojím, ne? Nebojíš. Už jenom 14 šprušlí. Už budeš na desítce. Nechoď si za mnou. Já to cítím, že tam někdo jde. Nejde. Nejde. Nemůže tam nikdo jít. Nevidím. Už to končí. Už jsi tady, už jsi tady. Ty vole, tohle já se dostanu zpátky teď. Natáhni se dopředu, co nejvíc. Přišel. Pode mě. Pojďte, nedělej frajírka.